Ahoj, děti, jsme na straně 60, nadepsané F5 a pokračujeme třetím cvičením. Tak, opět něco na procvičování, takže se nezdržujte, přerušujte video, vypočítejte a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, hotovo. Takže slibované řešení, ale tady mě budete říkat dílčí výsledky. Ano, 3 plus 9 rovná se, říkám říkat, ano, 12, už to někdo říká, plus 7 rovná se 19, minus 8 rovná se 11, minus 6 rovná se 5. Tak. Proto je tam ta pětka. Druhý. 17 minus 8. Slyším. 9 minus 2. 7 plus 7 rovná se. 14 plus 4 rovná se 18. Máte? Bezvadný. Tak, 4 plus 7 rovná se. 11 minus 5 rovná se. 6 plus 4 rovná se 10, minus 7 rovná se 3. Tak a teď budu dělat jenom obloučky a snažte se říkat ten dílčí výsledek dřív než já. 8. 4. 11 plus osm rovná se devatenáct. Jedenáct. Sedmnáct. Osm plus dvě rovná se deset. Devět. Čtrnáct. 10 minus 3 rovná se 7. Poslední sloupeček. Mhm, ale já jsem tam neslyšel ty sekundy. 12 sekund. 10 sekund plus 8 sekund rovná se 18 sekund. Kolik? Jo, 5 sekund. 11 sekund plus 3 sekundy rovná se 14 sekund. 14 sekund. 16 sekund minus 9 sekund rovná se 7 sekund. Tak, trošku delší kontrola, ale bylo to potřeba, abyste věděli, proč ten výsledek je takový. Tak, gratulace všem, kdo to mají bez chyby.